První dubnová neděle byla v Dolních Dunajovicích na události velmi bohatá. My jsme s naší kamerou navštívili dvě z nich. Slavnostní otevření dětského centra Sluníčko a rugbyový zápas, odehrávající se na nedalekém hřišti. Dětské centrum Sluníčko vzniklo na popud dolnodunajovských maminek, které postrádaly místo, kde by se mohly společně scházet. Po domluvě s vedením obce našli pro dětské centrum prostor a zažádali o dotaci. My se teďka nacházíme v dětském centru Sluníčko, které jsme vytvořili toto jaro a vlastně dneska se tady máme otvírací den. Toto centrum bylo financováno z podpory grantového programu firmy Innogy, za což bychom jim chtěli velmi poděkovat. Budovalo se to vlastně přes celou zimu, nejdříve jsme tady nově vymalovali, poté jsme tady položili nový koberec s dětskými motivy a pak jsme vlastně nakoupili veškeré vybavení od balónků, klouzačky, houpačky a tak dále. Na čí popud tady to centrum vzniklo? No, do začátku za náma došla skupina maminek, které zjistili, že se nemají v podstatě hlavně přes zimu kde scházet. A tak jsme se starostou přemýšleli a nakonec jsme tady našli prostory a znovu říkám, s podporou firmy Innogy se nám podařilo tady toto centrum vytvořit. Pro děti jakého věku je určené? Toto centrum je určeno pro děti od 0 do 3 let, to znamená to před mateřskoškolského věku. A vlastně mělo by sloužit k tomu, aby se tady ty maminky setkávaly a postupně se setkávaly i děti, že samozřejmě, a následně, až přejdou do té mateřské školy, do školy, tak už se budou znát, budou lépe spolupracovat a tak dále. Dětské centrum se nachází v budově doktora Karla Renera a je zařízeno takovým vybavením, které je pro děti atraktivní a které běžně doma nemají. Hráci tady tak mohou v dětském bazénku s kuličkami, na skluzavce či na houpačce. Jelikož se narodilo v jednom roce hodně dětí a maminky se rozhodly, že teda se budou scházet a neměli jsme kde se scházet, tak jsme hledali místo a hledali jsme taky nějaký jakoby prostor hernu, aby ty děti si mohly vyhrát a my bychom se mohli někde scházet. Otevřeno bude pravděpodobně dvakrát týdně pro maminky, většinou teda v dopoledních hodinách, jinak dá se taky domluvit na to, jak budou chtít maminky chodit, to záleží na nich. Jinak máme asi 4 skupiny maminek a ty chodí už celkem pravidelně, my už asi měsíc ten provoz testujeme a tak pokud to tak zůstane, tak to bude dobré. Z centra obce jsme se poté přesunuli na sportovní hřiště, kde pravidelně trénuje rugbyový tým Mikulov Roosters. Odehrával se tu předsezónní turnaj, kterého se účastnilo 6 týmů nejen z České republiky, ale také z Maďarska. Tohle předsezónní turnaj je každý rok na valné hromadě CZLA se rozhoduje o tom, kdo bude hrát, kde se bude tento turnaj pořádat. Letos ho pořádáme my, už je tady podruhé. Je tady momentálně 6 týmů, 5 týmů z České republiky, jeden z Maďarska, ten momentálně za námi hraje, jestli se nepletu. Tak a je tady tým z Teplic, neboli, pardon, z Krupky u Teplic, Chrudim, Hradec Králové, Hodonín, my. To jsem asi řekl všechno. Je to formou turnaje 2 skupiny po 3, poslední, co se umístili poslední ve skupinách, tak hrajou spolu o 5. a 6. místo. První, co se umístil ve skupině, hraje s druhým z druhé skupiny o postup do finále, takhle je to napříč a ti, co prohrajou, hrajou o 3., 4. a pak finále. Posuňte doprava! Doprava! Jmenuji se Mikulov Růstras. Fungujeme nějakých 6 let, hrajeme rugby league, 13kové rugby, ne tolik známe v České republice jako 15, jako Union, nicméně je to složení tady z kluků z místních vesnic a Mikulova. Hrajeme spolu, říkám, 6 let, tuhle sezónu budeme hrát druhou divizi a samozřejmě přivítáme úplně každého, kdo s náma bude hrát, protože je to velmi náročný kolektivní sport. Myslím si, že v České republice nemá tolik období. Jak často a kde trénujete? Trénujeme tady v Dolních Dunajovicích každé pondělí a čtvrtek od 18:00. 3, 2, 1, Roostras! Dalším týmem, který se zápasu zúčastnil, byli hodonínští Black Angels. Hodonín jako Black Angels hrají vlastně tuto sezonu první. Trénujeme už vlastně, dá se říct, 2 roky, ale letos teprve jsme byli jako přiznáni jako plnohodnotný tým. Trénujeme v Hodoníně na svém hřišti, které vlastně jsem získal od majitelů do nájmu a to tam jsme vybudovali celé zázemí jako jenom čistě pro rugbysty. A tréninky máme dvakrát týdně. Trénujeme vlastně jak muže, tak začínáme trénovat juniory a mladší mládež kolem těch 8 let. Hrajeme rugby league, nehrajeme jakoby unionovou část, ale jsme teď nově spolční i s klukama z Břeclavy, kde oni jakoby právě hrajou union. Dáváme se teď právě dohromady a jak tady říkal kolega, hrajeme dva roky, teď jsme právě začali tady tímhle turnajem, co teď je momentálně dneska, tak jsme otevřeli tu rugbyovou část a je nás asi v týmu i dobrých kolem 20, přichází už i malí kluci, teď budeme dělat náborovou součást vlastně na základních školách, takže vlastně budeme i prcky. Oni jako lidi, když vidí jakoby rugby, myslí si, že to je jakoby tvrdý sport, tak se dá hrát i trochu jiný rugby, ne na skládání, ale na dotýkání. Jo, je to spíš hra o kamarádech, je to prostě rodinná hra, rodinný sport. Není to tak tvrdý, jak si lidi prostě myslí, no, tak prostě k tomu je asi představení i vlastně našeho rugby, no. Ale hlavně jsme nový sport, takže prostě potřebujeme to rozvíjet. V čem konkrétně je třeba rugby lepší sport než ostatní, nebo čím vás zaujal? Tak mě to zaujalo, já se přiznám, já jsem nikdy nic nedělal. Celý život, tak jsem nikdy nic nedělal. A až jsem se dostal tady pod Mikulov, protože jsem začínal tady Mikulov Roosters hrávat, tak mě to prostě chytlo a po, já nevím, 5 letech, nebo co to už hraju 5 let, tak po 3 letech, co jsem odešel tady z Mikulova, tak mě to nedalo a prostě jsem chtěl v Hodoníně vybudovat další tým do tohoto rugby league, aby vlastně se ten sport rozvíjel. A tak i vlastně Hodonín vlastně, co se týká města, tak do toho zapojuji i město, jo, a vlastně okolí, dá se říct. Takže se snažím to vybudovat, prostě tu základnu silnou, jak ve školách, tak jak jsme se tady o tom bavili. Já jsem k tomu přišel možná trochu jinak než kolega. Já jsem od malička, vlastně dá se říct, sportoval od kola až po fitko, jenomže když jakoby, já teď fitku říkám akvárko, tak když tam cvičíte 5 let třeba v kusi a do toho jsem samozřejmě začal jako každý teď momentálně mladý kluk boxovat a chtěl jsem být veliký zabiják, ale už jakoby postupem času už toho máte dost, když jste furt ve fitku a furt někde v hale, tak už vás to omrzí. Pak jsem začal hodně běhávat a teď skloubit nějaký sport, kde jste venku na hřišti, kontakt, prostě super kamarádi, je to kolektivní sport, tak jsem prostě jakoby našel tady kolegu a prostě rugby a miluju rugby.